Takže dobrý den, tady je opět Krakatit. No a chtěl bych vám představit jednu z bývalých vlastně her, které byly ve World of Tanks taky. Je to už z historického hlediska, je to asi rok. Jmenovalo se to Zimní výzva, je to půl roku, pardon. Je to Zimní výzva, bylo to někde nějak v lednu, po vánočních prázdninách hned to vyšlo v tom novém peči. A je to vlastně tady vlastně v téhle bitvě zrovna hrajou mý bývalí spoluhráči z bývalého klanu BTCZ. Je tam se mnou Ondramen, Osasuna a Budleofman. Tak když se podíváme teďka tady na mě, tak já se tady rozhlížím, koukám se zrovna, kam pojedou spoluhráči. Byli jsme tady složený, byli s náma ještě jiní hráči. Bylo to vlastně tak, že vy jste se složili 5 hráčů a vlastně jste šli do bitvy ještě s jedním týmem vlastně, který byl taky v 5 a museli jste cíl této hry, pokud vidíte tady ve prostředku, tak tam prostě je takovej cap, kde se prostě muselo jet a capovat. Vlastně vidíte to tady přímo napsaný, že vlastně je to nějaký výročí Wargamingu prostě 2015. Jo, je to myslím, že na úctu té 5. sezóny, co se hraje, a určitě to je ještě nějaký jiný výročí pro Wargaming, já to přesně nevím, co to bylo. Takže vlastně tady vy jste se museli dostat takhle na cap, jak přesně ukazuju. Nejlepší bylo vlastně se tady prostřílet vlastně úplně k tomu praporku, ale tady je prostě vidět teďka, že tým potřeboval pomoc, už jsme prostě to nezvládali vůbec. Bylo to hrozně rychlá hra, těžká hra a já myslím, že je škoda, že jsme zrovna tuhle bitvu prohráli, protože vím, že jsme hráli lepší hry, ale tu jsem bohužel nenahrál, takže jo, to je jenom pro takový představeníčko. Jo, už nám to bude končit za chvilku. Jo, máme tady asi poslední 2 minutku možná, takže jinak já myslím, že tohle byla dobrá hra. Já jsem si tady vydělal asi opravdu asi 3,5 milionu, jako opravdu peněz jak šlupek. Takže já myslím, že tahle hra byla výborná, jo, je teda škoda, že skončila. Takže moc děkuju a zase někdy u další hry. Tak ahojte, posluchači.